Nechce si někdo vyměnit manželky? Tahle je tvrdohlavá a až příliš samostatná, než aby jí to bylo k užitku. Hlas mého manžela rozčísl teplý tenesijský večer jako čepel a já sledovala, jak se smích rozvlnil po sestřině zahradě. V dusném nešvilském vzduchu visela těžká vůně dřevěného uhlí a grilovaného masa, ale najednou jsem necítila vůbec nic. Stála jsem u piknikového stolu s talířem salátu coleslaw, který jsem to ráno udělala úplně od základu, a cítila, jak se mi v hrudi znovu usazuje ten známý bodavý pocit z jeho slov, jako tříska, kterou jsem se během let našeho manželství naučila ignorovat. Jmenuji se Jocelyn. Je mi 32 let a posledních 7 let jsem byla vdaná za Brandona. Muže, který mě kdysi přiměl uvěřit, že jsem pro něj ten nejdůležitější člověk na celém světě. Když jsem tam stála na letním grilování u mojí sestry Chloe, obklopená rodinou a sousedy, kteří se při jeho vtipu nepohodlně ošívali, uvědomila jsem si, jak moc jsme se vzdálili od těch prvních slibů, které jsme si dali u oltáře. Brandon stál u grilu s pivem v ruce, na tváři ten známý úšklebek, nalepený jako maska, kterou si bral na veřejné příležitosti. Hrál divadlo pro publikum, jako to dělal pokaždé na podobných setkáních. Moje úspěchy, moje osobnost, samotná moje podstata byly zredukované na pointu laciného vtipu pro smích lidí, kteří neměli tušení, co se děje za našimi zavřenými dveřmi. No tak, nikdo se nechce přihlásit, pokračoval a máchl po mně lahví od piva. Pracuje až moc. Má názor úplně na všechno pod sluncem. A ani mě nenechte začít o tom, jak si pořád myslí, že ví všechno líp než všichni ostatní v místnosti. Vážně, chlapi, já ji tady v podstatě rozdávám zadarmo. Cítila jsem na sobě sestřin pohled z druhé strany zahrady, plný směsi soucitu a frustrace, na kterou jsem si za léta s ním až příliš zvykla. Chloe Brandona nikdy neměla ráda, už od našeho prvního společného Vánoc, kdy utrousil jedovatou poznámku o jejich kuchařských schopnostech. Ale naučila se kvůli mně a kvůli rodinnému klidu držet jazyk za zuby. Ostatní hosté rozpačitě přešlapovali, někteří vydali slabé uchechtnutí, které jim uvízlo v krku, jiní dělali, že jsou nesmírně zaujatí svými papírovými talíři s bramborovým salátem. A pak tam byl Gavin. Gavin bydlel o 3 domy dál od nás na ulici Maple Avenue, v nenápadném cihlovém domě s pečlivě udržovanou zahradou plnou růží a hortenzií. Bylo mu 35, byl svobodný a do čtvrti se přistěhoval asi před 2 lety, poté co jeho vlastní manželství skončilo rozvodem. Pracoval jako architekt v jedné firmě v centru a většinou si hleděl svého, i když byl vždy zdvořilý a přátelský, když jsme se potkali na chodníku nebo ráno u poštovní schránky. Na grilování byl pozvaný přes manžela mojí sestry, který s ním hrával v sobotu ráno basketbal v komunitním centru o pár ulic dál. Gavin položil svou sklenici na stolek na terase a podíval se přímo na Brandona výrazem, kterému jsem zpočátku nedokázala úplně porozumět. Rád si ji vezmu. Ta slova visela ve vzduchu jako kouř z grilu. Brandonův úsměv na vteřinu povadl jako prasklina v pečlivě budované fasádě, než ze sebe vytlačil smích, který zněl dutě i mým uším. Ale no tak, myslíš, že bys jí zvládl? Uchechtl se. Věř mi, kamaráde, vůbec nevíš, do čeho by ses s touhle pouštěl. Myslím, že vím, odpověděl prostě Gavin. V jeho hlase nebyla ani stopa po posměchu, žádný žertovný podtón, který by to jeho prohlášení zjemnil. Opravdu to myslel vážně. Otočil se na mě a něco v jeho pevném šedém pohledu mi nečekaně sevřelo hrdlo tak, že se mi skoro zastavil dech. Tak v kolik si pro tebe mohu zítra večer přijet? Na zahradě se rozhostilo naprosté ticho. Slyšela jsem cikády, jak vřískají v dubových stromech lemujících pozemek, vzdálený zvuk auta, projíždějícího po ulici za dřevěným plotem. Tvář mého manžela zbledla pod letním opálením. Ten jeho úšklebek úplně zmizel z jeho pohledné tváře. Tohle vůbec nečekal. Nikdy nečekal, že by někdo zpochybnil jeho frajeřiny, protože až dosud nikdo nenašel odvahu postavit se mu. V tu chvíli se ve mně něco pohnulo.
Nejdřív to bylo jen nepatrné, jako první prasklinka v zamrzlém jezeře před jarním táním. Léta spolknutých slov, odmítnutých pocitů a tichých ponížení se najednou vyvalila na povrch, jako když v lahvi šampaňského vyskočí bubliny. Podívala jsem se na svého manžela, doopravdy jsem se na něj podívala snad poprvé po letech a uviděla cizince, který celé naše manželství kousek po kousku ohlodával všechno, čím jsem byla, až jsem se v zrcadle skoro nepoznávala. Pak jsem se podívala na Gavina, jak tam stojí a čeká na mou odpověď. V 7 večer, řekla jsem. Můj hlas byl klidný, pevný, jistý. Skoro jsem ho nepoznávala, protože jsem se už dlouhá léta neslyšela mluvit s takovým přesvědčením o čemkoliv. Položila jsem talíř se salátem coleslaw na dřevěný stůl, třesoucíma se rukama si uhladila předek letních šatů a vykročila k brance, aniž bych se po komkoliv ohlédla. Za sebou jsem slyšela, jak se Brandonův hlas zvedá do protestu. Slyšela jsem, jak moje sestra s obavou v hlase volá moje jméno. Ale já se nezastavila. Šla jsem po štěrkové příjezdové cestě, minula zaparkovaná auta rozpálená večerním sluncem a šla dál, dokud jsem nedošla na konec ulice, kde starý jilm vrhal chladivý stín. Ruce se mi třásly. Srdce mi bušilo tak silně, že jsem cítila, jak mi pulzuje v krku jako lapený pták. Ale poprvé po letech jsem pod tím strachem cítila i něco úplně jiného, naprosto nečekaného. Cítila jsem se svobodná. Nevěděla jsem, co mi přinese zítřek. Nevím, jestli jsem právě neudělala největší chybu svého života, nebo nejlepší rozhodnutí, jaké jsem za svých 32 let kdy udělala. Ale když jsem tam stála na tom tichém rohu ulice, s letním sluncem pomalu klesajícím k obzoru a se zvuky grilování, které za mnou mizely v nicotě, věděla jsem jedno s naprostou jistotou. Skončila jsem s tím, že budu pointou cizího krutého vtipu. Tu noc jsem seděla ve tmě našeho obývacího pokoje, poslouchala tikání stojacích kyvadlových hodin na stěně a přemýšlela o tom, jak jsem se vlastně v životě ocitla právě v tomhle bodě. Brandon se ještě nevrátil z večírku. Předpokládala jsem, že je pořád na grilování, nejspíš si na mě stěžuje každému, kdo je ochotný poslouchat a překrucuje příběh tak, aby z něj vyšel jako oběť nevděčné a nerozumné manželky. V tomhle byl opravdu dobrý. Vždycky v tom byl dobrý. S Brandonem jsem se seznámila, když mi bylo 23 let, čerstvě po vysoké škole, s diplomem z marketingu a plná ambicí do budoucnosti, která se přede mnou rozprostírala. Právě jsem získala svou první skutečnou práci jako marketingová koordinátorka ve společnosti Trevala Group, středně velké firmě vyrábějící obaly se sídlem tady v Nashvillu. On byl obchodní zástupce ve stejné firmě, okouzlující a sebejistý, s úsměvem, kvůli kterému jsem se v každé místnosti, kde jsme spolu byli, cítila jako jediný člověk na světě. Na začátku moje odhodlání a cílevědomost oslavoval, jako by to bylo něco vzácného. Říkal, že miluje, jak jsem vášnivá, pokud jde o kariéru, jak se nebojím říct svůj názor na poradách nebo si stát za svými nápady, i když ostatní nesouhlasí. Když jsem po 18 měsících tvrdé práce dostala první povýšení, vzal mě na večeři do nejdražší restaurace, jakou jsme si mohli dovolit, a každému v doslechu vyprávěl, že jeho přítelkyně to v životě dotáhne daleko. Věřila jsem mu úplně, když říkal, že si vybudujeme vlastní impérium, že budeme partneři v každém smyslu slova. Ale někde po cestě se ta oslava změnila v soutěž mezi námi. A ta soutěž se pak proměnila v hořkost, která otrávila všechno, co jsme spolu vybudovali. Začalo to nenápadně, jak to u takových věcí bývá, tak pozvolna, že jsem si toho vzorce nevšimla, dokud jsem v něm nebyla uvězněná jako moucha v jantaru. Tu poznámka, tam vtípek. Nic, co by samo o sobě vypadalo zvlášť významně, když se to posuzovalo odděleně. Když mě po 2 letech v práci povýšili na marketingovou manažerku, utrousil, že jsem asi udělala dojem na ty správné lidi tím správným způsobem, když jsem tak rychle postoupila. Když jsem začala zůstávat v práci déle kvůli velké kampani, která mohla rozhodnout o celé mojí kariéře, hořce si stěžoval, že mi víc záleží na práci než na našem manželství a společné budoucnosti.
Když jsem navrhla, abychom si udělali rozpočet a začali šetřit na vlastní dům, obvinil mě, že jsem panovačná a posedlá penězi, přestože jsme s našimi společnými platy sotva vycházeli. Slovo tvrdohlavá se stalo jeho nejoblíbenější zbraní v každém sporu. Pokaždé, když jsem si stála za něčím, na čem mi záleželo. Pokaždé, když jsem vyjádřila názor, který se lišil od toho jeho. Pokaždé, když jsem udělala rozhodnutí, aniž bych ho předem požádala o schválení. Byla jsem tvrdohlavá, až příliš samostatná pro své vlastní dobro. Obtížná, nesplnitelná. Ať dělal cokoliv, vždycky dokázal proměnit moje silné stránky ve slabiny a přimět mě, abych se za ně vůbec cítila provinile. Vzpomněla jsem si na nesčetné večeře s hosty, kdy si z mě dělal podobné vtipy, vždy s tím svým okouzlujícím úsměvem, aby si lidé mysleli, že si jen pohrává se svou ženou. Na to, jak teatrálně protočil oči pokaždé, když jsem mluvila o práci, jako by moje kariéra byla překážkou v jeho životě, místo, aby na ní byl pyšný. Na ty nenápadné schazující poznámky, maskované jako humor, po kterých jsem o sobě dlouho pochybovala, ještě dlouho poté, co hosté odešli domů. Nejsem až příliš zaměřená na kariéru? Nezanedbávám svého manžela? Jsem opravdu tak obtížná, jak se snažil v očích všech, které jsme znali, vykreslit? Moje matka mě vychovala k tomu, abych byla silná a soběstačná, poté, co jí k tomu život donutil. Poté, co nás můj otec opustil, když mi bylo 12, když jednoho rána odešel koupit si cigarety a už se nikdy nevrátil, pracovala máma na 2 úvazky, aby nás finančně udržela nad vodou. Naučila mě, že žena by se nikdy neměla úplně spoléhat na kohokoliv jiného, pokud jde o její přežití nebo štěstí. Že si mám vybudovat vlastní základy a stát pevně na vlastních nohou, ať mi život přichystá cokoliv. Tyhle lekce jsem si nesla celým životem jako brnění proti světu. Brandon kdysi tvrdil, že si toho na mě váží ze všeho nejvíc. Dnes to nenáviděl každým vláknem svého bytí. Vzpomněla jsem si na rozhovor, který jsme vedli asi 3 roky po svatbě. Bylo pozdě v noci, po další hádce, která nás oba nechala vyčerpané a dočista obnažené. Dostala jsem nabídku na ředitelskou pozici u konkurenční společnosti. Významný krok po kariérním žebříčku vzhůru, spojený s podstatným zvýšením platu, které by nám mohlo změnit život. Byla jsem nadšená, slovy nevyjádřitelně. V hlavě jsem už plánovala, jak bychom díky těm penězům konečně mohli koupit dům, o kterém jsme léta mluvili. Ale Brandon tehdy zareagoval s tak prudkým vztekem, že mě to vyděsilo. Obvinil mě, že se mě snažím před celým světem zastínit, že ze mě dělám někoho, před kým on bude vypadat špatně před svými kolegy a přáteli. Řekl, že si lidé budou myslet, že nedokáže uživit rodinu, když jeho žena vydělává víc než on, že bude veřejně ponížený. Vyplakal si, vyvydíral a vymluvil mi přijetí té nabídky slzami, obviněními a dny ledového ticha. A já od té doby všechny ty roky přemýšlela, jak by asi můj život vypadal, kdybych ji tehdy přijala a nezůstala. Když jsem seděla v tom tmavém obýváku s hodinami jako jedinou společností, došlo mi, kolik sama sebe jsem během let obětovala na oltář jeho křehkého ega. Stlumila jsem vlastní světlo, jen aby se necítil ohrožený přirozeným jasem, který ze mě vyzařoval. Spolkla jsem své ambice, cenzurovala své názory a zmenšila se do verze Jocelyn, která byla snesitelnější pro jeho nejistoty a strachy. A co jsem za všechny ty oběti dostala na oplátku? Manžela, který mě na grilování nabídl k výměně jako staré auto, které už ho nebaví udržovat. Přední dveře se kolem 11. v noci rozlétly s takovou ranou, že jsem nadskočila. Brandon se vpotácel dovnitř, z dechu mu silně táhlo pivo a rozsvítil vypínač u dveří. Vypadal překvapeně, že mě vidí sedět v křesle, kde jsem celé hodiny čekala. Aha, takže ty jsi přece jenom přišla domů, pronesl hlasem odkapávajícím sarkazmem a pohrdáním. To je od tebe milé, nejdřív mě před všema strapnit a pak jen tak zmizet beze slova. Podívala jsem se na něj, na muže, kterému jsem slíbila lásku v dobrém i zlém, a přelila se přes mě jen kostní únava, jako přívalová vlna. Jsem unavená, Brandone, řekla jsem tiše.
Jdu si lehnout. Ještě jsme to neskončili, zavolal za mnou, když jsem pomalu stoupala po schodech. Ale já skončila. Skončila jsem se vším. Úplně a definitivně. Dalšího rána mě probudil zvuk, jak Brandon v kuchyni zbytečně prudce bouchá dvířky od skříněk, až se ten rámus rozléhal celým domem. Slunce vesele proudilo skrz závěsy v ložnici a já na jeden blažený okamžik zapomněla na grilování, na ten vtip, na schůzku, na kterou jsem včera kývla. Pak se mi to všechno vynořilo zpátky v dokonale ostrých obrysech a žaludek se mi stáhl s měsící úzkosti a něčeho, co nebezpečně připomínalo očekávání. Když jsem se šla dolů, našla jsem Brandona sedět u kuchyňského stolu s šálkem kávy před sebou, ze kterého se nenapil. Čelist měl sevřenou do té tvrdé linky, která znamenala, že se chystá na hádku, klouby rukou bílé, jak silně svíral keramický hrnek. Nalila jsem si kávu z konvice, opřela se o kuchyňskou linku a čekala na bouři, o které jsem věděla, že přijde. Musíš tuhle situaci napravit, řekl nakonec. Pořád se na mě přímo nepodíval. Napraven co přesně? To ponížení, které si mi včera způsobila u tvojí sestry doma. Tehdy vzhlédl, oči ostré vztekem, který měl jen s největším úsilím pod kontrolou. Zavoláš teď hned Gavinovi a řekneš mu, že to byl jen vtip. Řekni mu, že s ním dnes večer na žádnou schůzku nejdeš a pak se mi omluvíš za to, že jsi ze mě před všemi, které známe, udělala úplného idiota. Pomalu a záměrně jsem odložila svůj hrnek s kávou, kupovala si tím čas, abych si pečlivě vybrala slova. Jako idiota ses udělal sám, Brandone. Stál si před naší rodinou a sousedy a nabízel mě k výměně, jako bych byla kus nábytku, který tě už omrzel. To ty se rozhodl udělat z toho vtip, ne já. Byl to vtip. Praštil rukou do stolu tak silně, že hrnky zadrnčely a trochu kávy vyšplíchlo přes okraj na dřevo. Každý tam věděl, že je to vtip, kromě tebe a toho divného souseda, který má zjevně slabost pro vdané ženské. Jestli to byl jen vtip, tak proč tě tolik vyvádí z míry, že ho někdo vzal vážně? Zíral na mě nevěřícně a viděla jsem, jak mu to v hlavě šrotuje, když se snažil vymyslet odpověď. Brandon nebyl zvyklý, že se mu takhle stavím na odpor. Obvykle jsem po jednom z jeho výbuchů ustoupila do ticha. Nechala ho, aby vychladl a nakonec všechno uhladila omluvou, i když jsem neudělala vůbec nic špatného. To byl náš vzorec. To ode mě očekával. Ale já už byla unavená z vzorců, po kterých jsem se cítila menší a menší. Protože jsi moje žena, řekl, hlas nízký a nebezpečný způsobem, který by mě před rokem vyděsil. Moje. Nemůžeš si jen tak domlouvat schůzky s jinými chlapy, protože tě rozhodil nějaký hloupý vtip, co jsem řekl. A bylo to. Konečně se pravda ukázala bez humoru a vykrucování, úplně obnažená přede mnou. Byla jsem jeho majetek, jeho věc, něco, co se ovládá a vystavuje podle jeho nálad a přání. Ne partnerka, ne rovnocenný člověk, ale něco, co vlastní. Kdy jsi mě přestal vnímat jako člověka? Zeptala jsem se tiše. Ta otázka ho úplně vyvedla z míry. Kdy jsem přestala být Jocelyn a stala se jen tvojí ženou? Kdy pro tebe moje myšlenky, pocity a sny přestaly mít jakoukoliv váhu? Co to povídáš? Samozřejmě, že pro mě znamenáš. Opravdu? Protože posledních 7 let se cítím jen jako překážka v tvém životě. Pokaždé, když se mi v práci něco povede, najdeš způsob, jak to shodit nebo z toho udělat něco o sobě. Pokaždé, když vyjádřím názor, označíš mě za tvrdohlavou nebo obtížnou. Pokaždé, když se snažím mluvit o naší budoucnosti, obviníš mě, že jsem ovládající. Ze všeho dobrého, co na mě je, si udělal chybu, kterou je potřeba opravit. A já ti to dovolila, Brandone. Dovolila jsem ti, abys mě zmenšoval, protože jsem si myslela, že tohle manželství vyžaduje. Ale nevyžaduje. To není láska. To není partnerství. To je jen pomalé obrušování toho, kým jsem jako člověk. Jeho tvář zrudla vztekem a ještě něčím, co jsem nedokázala pojmenovat. Takže co? Půjdeš dnes večer na tu schůzku? O to tady jde? Chceš mě ponížit ještě víc, než už si mě ponížila? Tohle vůbec není o tvém ponížení.
Jde o to, že se po letech mlčení konečně postavím sama za sebe. Včera ses rozhodl, že si ze mě uděláš terč posměchu před všemi ostatními. Teď se rozhoduji já. Jestli dneska večer vyjdeš těmi dveřmi, tak se sem nevracej, řekl hlasem studeným jako zimní led. Dlouho jsem se na něj dívala. Na toho muže, kterého jsem kdysi milovala. Na muže, se kterým jsem si vybudovala život. A cítila jsem, jak poslední nitky naděje praskají a padají dolů jako listí na podzim. Strávila jsem 7 let tím, že jsem se vracela, řekla jsem klidně. Vracela se po každém vtipu na můj účet, po každé schazující poznámce, po každé hádce, kdy si mě donutil cítit se jako blázen jen proto, že jsem chtěla víc, než si byl ochotný dát. Možná je čas přestat se vracet a začít jít dopředu. Nechala jsem ho sedět u kuchyňského stolu s vychladlou kávou a šla nahoru zjistit, co si vlastně vezmu na sebe. Ruce se mi třásly, když jsem otevřela dveře skříně, ale pod tím strachem se něco jiného začínalo zpevňovat. Připomínalo to, jako bych si znovu brala zpět část sebe, o které jsem skoro zapomněla, že vůbec existuje. Přesně v 7 hodin večer zazvonil zvonek. Slyšela jsem Brandonovi těžké kroky, jak přechází obývákem. Slyšela jsem, jak dveře s vrznutím povolily a pak jsem zaslechla klidný Gavinův hlas. Dobrý večer. Přišel jsem si pro Jocelyn. Scházela jsem po schodech v modrých šatech, které jsem neměla na sobě celé roky, s rozpuštěnými vlasy splývajícími na ramena a hlavou vztyčenou. Brandon stál ve dveřích, vlastním tělem blokoval vstup, pěsti sevřené podél těla, ale nic neřekl. Jen ustoupil stranou a mlčky sledoval, jak kolem něj procházím ven do teplého letního večera. Když mi Gavin s jemným úsměvem otevřel dveře od auta, naposledy jsem se ohlédla k domu. Brandon stál na verandě jako silueta proti osvětleným oknům a poprvé za celé naše manželství byl on tím, kdo zůstal stát a přemýšlel, co bude dál. Auto se odlepilo od obrubníku a já v postranním zrcátku sledovala, jak se náš dům zmenšuje, dokud nezmizel za rohem. Srdce mi bušilo. Dlaně se mi potily na koženém sedadle, ale nepožádala jsem Gavina, aby se otočil. Neomlouvala jsem se, nic jsem nevysvětlovala, nehledala omluvy pro to, co dělám. Jen jsem seděla na sedadle spolujezdce, zatímco jsme projížděli známými ulicemi mojí čtvrti. A dovolila si představit, jaké by to bylo, kdybych pro někoho znamenala víc, než jen tvrdohlavou až příliš samostatnou manželku. Poprvé po letech jsem si dovolila představit, jaké by to bylo být doopravdy svobodná. Restaurace, kterou Gavin vybral, byla tichá italská podniková restaurace jménem Orsos na východní straně Nashvillu. Byl to ten typ podniků s bílými ubrusy, skutečnými stříbrnými příbory, svícemi třepotajícími se na každém stole a jídelním lístkem, na kterém se nenamáhaly uvádět ceny, protože se předpokládalo, že klientelu takové drobnosti nezajímají. V něčem tak elegantním jsem nebyla celé roky. Brandon vždycky říkával, že luxusní restaurace jsou plýtvání penězi, které stejně nemáme, že se doma najíme stejně dobře za zlomek ceny. Další malý způsob, jak nenápadně ovládal můj život, aniž jsem si všimla, že se kolem mě staví klec. Když jsme se usadili, Gavin mi odsunul židli. Prosté gesto zdvořilosti, se kterým Brandon přestal už po naší první výroční. Připadala jsem si tam zvláštně, skoro jako podvodnice, která si jen hraje na ženu, co chodí na romantické večeře s pohlednými architekty. Ale jakmile jsem se usadila a podívala se přes stůl ozářený svíčkou do Gavinova vřelého úsměvu, část toho zvláštního pocitu začala odplouvat. Musím být k tobě upřímná, řekla jsem, jakmile si číšník zapsal naše objednávky nápojů a tiše odplul pryč. Vlastně si úplně nejsem jistá, proč tady dnes večer jsem. Gavin přikývl, výraz v obličeji soustředěný a trpělivý. To je naprosto pochopitelné. Představuju si, že pro tebe včerejšek musel být docela přemáhající. To je jedno slovo, jak to popsat. Povzdechla jsem si a uhladila si lněný ubrousek na klíně, zatímco jsem se snažila chaos v hlavě přetavit do něčeho srozumitelného. Nikdy v životě jsem nic podobného neudělala
Jsem vdaná 7 let. Nikdy jsem ani nepomyslela na jiného muže tímto způsobem. A teď sedím v restauraci se sousedem, zatímco můj manžel nejspíš vyšlapává v obýváku díry do koberce. Chceš se vrátit domů? Zeptal se Gavin. V jeho hlase nebyl ani náznak soudu nebo zklamání, jen opravdový zájem a starost o to, jak se cítím. Pečlivě jsem se nad tím zamyslela, pohrávala si s tou otázkou v hlavě. Představila jsem si, jak znovu vejdu do toho domu na Maple Avenue, omluvím se Brandonovi jako vždycky a vrátím se do známého vzorce zmenšování a hořkosti, ve který se naše manželství během let proměnilo. Už jen ta představa mi převrátila žaludek tak hlubokým odporem, až mě to samotnou překvapilo. Ne, řekla jsem rozhodně, nechci se vrátit. Na stůl dorazily naše nápoje v křišťálových sklenicích a Gavin se opřel v židli. Zkoumal mě těma svýma klidnýma šedýma očima, které jakoby viděly víc, než si většina lidí dala práci postřehnout. Mohu ti něco říct, Jocelyn? Samozřejmě. Dívám se na tebe už 2 roky. Ne nějak úchylným způsobem, dodal rychle. A já se při jeho upřímnosti neubránila úsměvu. Ale vnímám věci kolem sebe. Jsem architekt. To je moje práce. Pozoruju struktury, hledám slabá místa, představuji si, jak by se daly přestavět jinak a lépe. Dívám se na budovy, ale dívám se i na lidi. A co jsi vypozoroval o mně? Napil se vína, než odpověděl, jako by si pečlivě vybíral slova. Viděl jsem ženu, která se nese, jako by se neustále omlouvala za to, že zabírá místo na světě. Viděl jsem tě chodit ráno pro poštu a i na něčem tak prostém, jako by ležela tíha neviditelných břemen. Viděl jsem, jak se usmíváš na sousedy, zatímco tvůj manžel ti skáče do řeči, jak se uprostřed věty sama přerušíš, když ti věnuje určitý pohled, jak se zmenšuješ, aby zapadla do jakéhokoliv tvaru, který zrovna ten den potřebuje, aby ti vnutil. Nečekaně mě začaly pálit oči. Nikdy předtím mě nikdo neviděl tak jasně. Nikdo se nikdy neobtěžoval podívat se tak pozorně na to, kým doopravdy jsem. Taky jsem tě viděl ve chvílích, kdy si myslíš, že se nikdo nedívá, pokračoval tiše. Když zaléváš květiny na verandě, když se směješ něčemu v mobilu, nebo když jdeš z práce domů a myslíš si, že tě nikdo nepozoruje. Ta žena je jiná, sebejistá, zářivá. To je ta žena, kterou se tvůj manžel očividně zoufale snaží pohřbít pod kritikou a posměchem. Proč si nikdy předtím nic neřekl? Gavin opatrně odložil skleničku na bílý ubrus. Protože mi nepříslušelo zasahovat do něčího manželství. Byla jsi vdaná. Vypadalo to, že jsi odhodlaná to za každou cenu udržet, navzdory všemu, co jsem viděl. Kdo jsem byl, abych do toho mluvil? Ale včera, když si z tebe udělal ten vtip, když tam stál a nabízel tě, jako bys byla jen obtíž, které se chce zbavit, už jsem nedokázal mlčet. Vím, jaké to je, když si tě někdo, kdo by tě měl milovat bezpodmínečně, neváží a přehlíží tě. A nemohl jsem se na to dál dívat, aniž bych ti aspoň nenabídl jinou možnost. Číšník se tiše objevil u našeho stolu, aby si vzal objednávku jídla a já byla za to přerušení vděčná. Dalo mi to chvíli, abych se sebrala, abych si v hlavě srovnala všechno, co mi Gavin říkal a co to pro mě znamená. Když číšník odešel, znovu jsem našla svůj hlas. Nevím, co bude po dnešku, přiznala jsem. Upřímně ani nevím, jestli jsem připravená opustit svoje manželství. Nevím, jestli jsem připravená na cokoliv. Upřímně mám pocit, jako by se mi pod nohama všechno posouvalo a já se jen snažím nespadnout. Gavin natáhl ruku přes stůl a jemně se dotkl té mojí, ležící vedle talířku na pečivo. Nemusíš teď nic vědět. Dnešní večer nemusí být o rozhodnutích, plánech nebo o tom, že vyřešíš celý zbytek života. Může to být jen o 2 lidech, kteří spolu povečeří a povedou opravdový rozhovor. Ať z toho večera potřebuješ cokoliv, přesně tím to je. Poprvé, za celé hodiny jsem cítila, jak se mi ramena úplně uvolnila. Napětí, které se ve mně drželo od grilování, začalo povolovat sevření mých svalů. Děkuju, řekla jsem tiše. Za to, že mě vidíš. Za to, že jsi něco řekl, i když si nemusel.
že jsi mi dal šanci znovu si připomenout, jaké to je, když se ke mně někdo chová s úplně základním lidským respektem. Na ten má nárok každý, řekl prostě, zvlášť ty, Jocelyn. Během večeře jsem se o Gavinově životě dozvěděla víc než za celé ty roky, co jsme bydleli 3 domy od sebe. Vyrostl v Knoxvilleu jako syn středoškolské učitelky angličtiny a registrované zdravotní sestry, která sloužila noční směny v místní nemocnici. Od malička miloval stavění, budoval si na zahradě složité bunkry ze zbytků prken a snil o tom, že jednou bude navrhovat mrakodrapy, které se budou dotýkat mraků. Oženil se mladý se svou láskou z vysoké školy, ale vztah skončil před 5 lety, když ho opustila kvůli kolegovi z její advokátní kanceláře. Tehdy jsem se přestěhoval do Nashvilleu, vysvětlil, zatímco si na vidličku namotával těstoviny. Potřeboval jsem nový začátek na úplně novém místě, nové město, nové projekty v práci, úplně nový život. Trvalo mi dlouho, než jsem přestal mít pocit, že jsem selhal, protože jsem nedokázal svoje manželství udržet, ale nakonec jsem pochopil, že někdy se lidé prostě začnou vyvíjet každý jiným směrem. Neznamená to, že je někdo rozbitý nebo bezcenný, jen to znamená, že ten vzájemný tvar k sobě prostě nepasuje. Přemýšlela jsem o jeho slovech, zatímco jsem si na vidličku namotávala vlastní těstoviny. Nemyslím, že jsme se s Brandonem vyvíjeli jiným směrem, řekla jsem pomalu, zatímco se ve mně to poznání rodilo, jak jsem mluvila. Myslím, že jsme vždycky byli pod povrchem úplně odlišní lidé. Jen jsem se přesvědčila, že láska stačí, aby překlenula propast mezi námi. A teď? Co si myslíš teď? Teď zjišťuju, že láska by neměla vypadat jako neustálé vyjednávání, ve kterém vždycky prohraju já. Neměla by po mně chtít, abych byla míň, než jsem, jen proto, aby se někdo jiný cítil pohodlněji. Tak moc jsem se bála být sama, že jsem byla roky ochotná být osamělá ve vlastním manželství. Dává to vůbec smysl? Gavin s hlubokým porozuměním přikývl. Naprostý. A pokud ti na tom něco záleží, být sám není ta nejhorší věc na světě. Někdy je to první krok k tomu, znovu najít sama sebe, když jsi byl tak dlouho ztracený. Naše hlavní chody dorazily krásně naservírované a při jídle se rozhovor přesunul k lehčím tématům. Vyprávěl mi o projektu, na kterém zrovna pracuje, komunitním centru ve východním Nashvilleu, které má zahrnovat veřejnou knihovnu, sportovní zázemí pro mládež a malý divadelní sál pro místní vystoupení. Oči se mu rozářily, když mluvil o architektuře, o vytváření prostor, kde se lidé mohou setkávat, růst a navazovat mezi sebou vztahy. Zjistila jsem, že mě to, co říká, doopravdy zajímá. Ptala jsem se, sdílela své vlastní myšlenky o designu, komunitě a o tom, co dělá prostor přívětivým a ne sterilním. Dobře se s tebou mluví, poznamenal v jednu chvíli skoro překvapený vlastním zjištěním. S tebou taky, odpověděla jsem upřímně a myslela jsem to naprosto vážně. Léta pro mě jakýkoliv rozhovor s Brandonem znamenala pohybovat se po minovém poli se zavázanýma očima. Nikdy jsem nevěděla, které téma spustí jeho nejistotu, jaká poznámka se mi později vrátí jako hádka, která moje věta se promění v munici, kterou po mně použije, až ji bude potřebovat. Ale s Gavinem slova plynula přirozeně, jako voda po hladkých kamenech. Naslouchal, když jsem mluvila, ptal se doplňujících otázek, které dokazovaly, že dává pozor. A upřímně ho zajímal můj pohled na věc, místo, aby jen čekal na svou řadu, kdy zase promluví on. Byl to tak ostrý kontrast k tomu, na co jsem si za ty roky zvykla, že jsem tomu skoro nedokázala uvěřit. Kolem 9, když jsme si společně pochutnávali na tiramisu a s překvapivou vášní debatovali o přednostech různých druhů kávových zrn, jsem vzhlédla a uviděla známou postavu, jak vtrhla do restaurace jako bouřkový mrak. Žaludek mi klesl jako kámen do hluboké vody. Brandonova tvář byla rozpálená do ruda, oči podivně divoké směsí alkoholu a zuřivosti. Bylo jasné, že od mého odchodu pil víc než dost. Prohlížel si místnost, dokud nás nespatřil v rohu. Pak se k našemu stolu rozrazil s takovou zuřivostí, že se ostatní hosté vyděšeně otáčeli. To si ze mě děláš srandu?
zařval, když se k nám přiblížil, hlasem až příliš hlasitým do tak vytříbeného prostředí. Ty tady s ním vážně sedíš? Gavin klidně vstal a postavil se mezi nás záměrně tak, aby mě kryl vlastním tělem. Brandone, děláš tu scénu. Pojďme si promluvit venku, v soukromí. Neříkej mi, co mám dělat v mém vlastním městě, zasyčel Brandon, slova lehce rozmazaná alkoholem. To je moje žena, se kterou tu sedíš. Moje žena. Chápeš, co to znamená? Chápu, že jsi ji před méně než 24 hodinami veřejně nabízel k výměně. Odpověděl Gavin klidným a pevným hlasem, což Brandona zjevně rozběsnilo ještě víc. Kdyby své ženy tolik vážil, možná bys jí to měl dávat najevo dřív než teď. Brandonovi se tvář skřivila tak prudkým hněvem, až se mu rysy úplně zdeformovaly. Podíval se přes Gavina na mě, jak tam sedím strnule na židli. Vstaň, Jocelyn, jdeme hned domů. Cítila jsem na sobě pohled každého v restauraci. Hosteska už sahala po telefonu u svého pultíku. Nejspíš, aby zavolala ochranku nebo policii. Cítila jsem, jak se ve mně zvedá ten starý známý tah ke shodě, hluboce zakořeněný reflex. Uklidnit situaci, minimalizovat škody, omluvit se a vyžehlit všechno zpátky do nějaké snesitelné podoby míru. Ale pak jsem se podívala na Gavina, jak tam stojí klidně mezi námi a chrání mě před mužem, který mě za celé manželství neochránil snad před ničím. A podívala jsem se na Brandona, rudého vzteky, rozkazujícího, jak se ke mně chová jako k věci, kterou si jde prostě vyzvednout zpátky, ne jako k člověku, kterého by měl respektovat. A udělala jsem svou volbu s jasností, jakou jsem v sobě ještě nikdy necítila. Ne. To slovo viselo ve vzduchu jako granát s vytaženým pojistným kroužkem, čekající na explozi. Brandon na mě zíral. Ústa se mu otevírala a zavírala, jako by vůbec nedokázal zpracovat, co jsem mu právě řekla. Co si to na mě právě řekla? Řekla jsem, ne. Pomalu jsem vstala, nohy se mi třásly, ale hlas měl překvapivě pevný. Nejedu s tebou domů, Brandone. Ne dnes večer. Možná už nikdy. V obličeji se mu zvedla tak prudká vlna zuřivosti, že mě vyděsil i přes tu vzdálenost, kterou mezi námi udržoval Gavin. Tohle mi nemůžeš udělat. Nemůžeš jen tak zahodit 7 let manželství kvůli nějakému hloupému vtipu, co jsem utrousil. Nebyl to jen vtip, odpověděla jsem. Slova ze mě plynula volně, jako když konečně povolí hráz. Byl to poslední dílek v dlouhé řadě vtipů, poznámek, schazování a odmítání, které mě roky pomalu přesvědčovaly, že za nic nestojím mimo to, co poskytuji tobě. Strávil si roky tím, že si mě zmenšoval a já jsem strávila roky tím, že jsem ti to dovolovala, protože jsem se bála přesně téhle chvíle. Ale teď je konec. Končím s tím, že se budu zmenšovat, abych se vešla do tvojí představy o tom, jaká má být manželka. Jsi přehnaná a směšná, odfrkl hlasitě, snažil se hrát pro publikum zděšených hostů kolem. Každý má v manželství problémy. Každé manželství má věci, na kterých je potřeba pracovat. Kvůli jednomu špatnému dni přece nevyhodíš všechno, co jsme spolu vybudovali. Tohle není o jednom špatném dni, odpověděla jsem pevně. Tohle je o 7 letech špatných dnů navlečených za sebou. 7 letech, kdy jsem byla vlastním manželovi na obtíž. 7 letech, kdy si všechno, čím jsem, proměnil v pointu svých vtipů. Zasloužím si víc než tohle. Zasloužím si někoho, kdo bude moji nezávislost oslavovat, ne ji nenávidět. Kdo mě v mých ambicích podpoří, místo, aby je při každé příležitosti podkopával. Kdo mě bude vnímat jako partnerku, ne jako majetek. V tu chvíli už k našemu stolu dorazil manažer v tmavém obleku, po boku s ochrankou, která vypadala, že si poradí i s mnohem horšími situacemi, než s opilým manželem. Pane, musím vás požádat, abyste okamžitě odešel, řekl manažer pevně k Brandonovi. Rušíte naše hosty? Brandon se kolem sebe rozhlédl, jako by teprve teď pořádně vnímal publikum, které svým výstupem přilákal. Páry si něco šeptali za jídelními lístky. Rodina s malými dětmi spěchala ke východu.
Celá restaurace přestala jíst a sledovala, jak se naše drama odehrává přímo před nimi. Tohle je šílené, zamumlal. Vy všichni jste šílení, ale jeho frajeřina se rychle rozplývala. Veřejné ponížení, které chtěl uštědřit mě, se obrátilo proti němu. Gavin udělal krok vpřed, pořád klidný, ale v hlase mu přibylo ostří, které tam předtím nebylo. Myslím, že bys teď měl odejít, Brandone. Jít domů, vyspat se z toho. A až se zítra probudíš, doufám, že strávíš nějaký čas přemýšlením o tom, jak se sem dnes večer vlastně dostal. Protože z mého pohledu si to byl ty, kdo své manželství zničil, ne Jocelyn. Na okamžik jsem si myslela, že po něm Brandon vystartuje. Pěsti měl sevřené tak silně, až mu klouby zbělely, čelist zatnutou. Ale ochránce se postavil strategicky blízko a Brandon byl pořád ještě natolik střízlivý, aby poznal prohranou bitvu, když ji má přímo před sebou. Tímhle to nekončí, procedil skrz zuby a ukázal na mě třesoucím se prstem. Tohle rozhodnutí budeš litovat do konce života. Pak se otočil a vyřítil se z restaurace, nechává je za sebou chaos a zmatek. Přední dveře za ním práskly s konečností, která se rozlehlo tichou místností. Svalila jsem se zpátky na židli, celé tělo se mi třáslo adrenalinem a emocemi. Gavin si znovu sedl naproti mě a uklidňujícím gestem položil svou ruku na tu mou na ubrusu. Jsi v pořádku? Podívala jsem se na něj. Na muže, kterého jsem sotva znala a který se mě právě zastal způsobem, jakým to za celý můj život nikdo nikdy neudělal. Myslím, že budu, řekla jsem pomalu. Myslím, že poprvé po strašně dlouhé době opravdu budu v pořádku. Manažer k nám přistoupil s omluvným výrazem, nabídl nám, že celou večeři dá podniku na účet a že nám zavolá odvoz. Gavin všechno zařídil rychle a věcně a tím mě ušetřil nutnosti dělat jakákoliv další rozhodnutí. Seděla jsem tam jako v mrákotách a snažila se vstřebat, co se právě stalo. Řekla jsem ne, odmítla jsem poslechnout. Postavila jsem se sama za sebe před plnou místnost cizích lidí a svět se nezbořil. Brandon všem ukázal, kým doopravdy je pod tou svojí okouzlující fasádou a místo toho, aby se lidé styděli za mě, dívali se s odporem a lítostí na něj. Tohle byla ta jasnost, na kterou jsem čekala, aniž bych to věděla. Všechny ty pochyby, všechna vina, všechno neustálé znovu a znovu přehodnocování, které mě tak dlouho drželo uvězněnou, všechno se rozplynulo pod tíhou Brandonova veřejného výbuchu. Udělal naši soukromou dysfunkci viditelnou všem a tím mě vysvobodil z vězení, ve kterém jsem musela předstírat, že je všechno v pořádku. Gavin mě vezl domů tichými nešvilskými ulicemi. Světla města se míhala za oknem. Cestou jsme toho moc nenamluvili. Zdálo se, že chápe, že potřebuji prostor a já byla vděčná za jeho ticho a trpělivost. Když jsme zastavili před mým domem na Maple Avenue, všimla jsem si, že uvnitř svítí všechna světla. Brandon byl doma, nejspíš připravený pokračovat v naší hádce. Ale během té konfrontace v restauraci se ve mně něco zásadního změnilo. Už jsem se nebála. Děkuju, řekla jsem Gavinovi upřímně, za dnešní večeři, za to, že ses mě zastal. Za všechno. Jemně se na mě usmál. Nemusíš mi děkovat za to, že se k tobě chovám se základním respektem, ale nemáš zač. Co bude teď? Zeptala jsem se. Ta otázka směřovala stejně tak ke mně samotné, jako k němu. Teď půjdeš dovnitř a postaráš se sama o sebe. Dnes večer i zítra. Kdybys chtěla mluvit, jsem jen o 3 domy dál po ulici. Odmlčel se a pak dodal. A ať se rozhodneš ohledně svého manželství a svého života jakkoliv, zapamatuj si jedno. Zasloužíš si být šťastná. Zasloužíš si být s někým, kdo tě pozvedá, ne tě neustále rozebírá na kusy. Nenech se nikým přesvědčit o opaku. Přikývla jsem, neschopná promluvit přes knedlík v krku. Pak jsem otevřela dveře od auta a vykročila po kamenné cestičce ke vchodu, připravená čelit tomu, co přijde. Když jsem zasouvala klíč do zámku, slyšela jsem za sebou, jak se Gavinovo auto rozjíždí. Zhluboka jsem se nadechla, narovnala ramena a vešla dovnitř vstříc zbytku svého života.
Ta noční konfrontace byla brutální, ale překvapivě krátká. Brandon čekal v obýváku, zbytky 6 balení piva rozházené po konferenčním stolku jako důkazy jeho večera. Spustil do mě v okamžiku, kdy jsem vešla do dveří. Obvinění a urážky létaly všemi směry jako šrapnely. Nechala jsem ho řádit bez přerušení. Nehádala jsem se, neobhajovala, nic jsem nevysvětlovala. Jen jsem poslouchala a sledovala, jak se vyčerpává o pevnou zeď mého ticha. Když mu nakonec došla pára a sesunul se na gauč s hlavou v dlaních, pronesla jsem slova, která jsem měla vyslovit už před lety. Chci se rozvést. Ticho, které následovalo, bylo jako kyslík zaplňující místnost, která byla 7 dlouhých let hermeticky uzavřená. Brandon zvedl hlavu pomalu, výraz ve tváři mu přecházel od nevěřícnosti přes zmatení a vztek až k něčemu, co se skoro podobalo strachu. To nemyslíš vážně? Myslím. Posadila jsem se do křesla naproti němu, ruce klidně složené v klíně. Tohle manželství už roky umírá, Brandone. Jen hrajeme divadlo, předstíráme, že je všechno v pořádku, zatímco se navzájem pomalu ničíme. Já už takhle dál nemůžu. A nebudu. Kvůli němu. Kvůli jediné schůzce se sousedem? Ne. Kvůli mně. Protože jsem si konečně vzpomněla, kým jsem byla, než jsem se v tomhle manželství začala ztrácet. Protože jsem 7 let věřila, že tvoje láska závisí na tom, jestli budu menší, tišší a méně ctižádostivá, než ve skutečnosti jsem. A protože když si včera stál před všemi a nabízel mě k výměně, dal si mi jasně najevo, jak málo si vážíš toho, co spolu máme. Dlouho mlčel. Když znovu promluvil, hlas měl tišší, téměř prosebný. Můžeme na tom zapracovat, můžeme jít na terapii, dokážu se změnit. To už si říkal, připomněla jsem mu jemně. Potom, co ses mi posmíval kvůli povýšení na tvém firemním večírku, potom, co jsi mě přesvědčil, abych odmítla tu pracovní nabídku. Po každé hádce, kdy jsem tě prosila, abys zkusil vidět věci i z mé strany. Vždycky jsi slíbil, že se změníš a vždycky se všechno vrátilo do starých kolejí. Tentokrát to bude jiné. Možná by bylo, připustila jsem, ale já už na to nemám sílu přijít. Pomalu jsem vstala, najednou unavená až do morku kostí. Dneska budu spát v pokoji pro hosty. Zítra začnu hledat byt. Můj právník se ti ozve kvůli podrobnostem. Zíral na mě, jako by mě viděl poprvé. Ty už o tom přemýšlíš delší dobu. Přemýšlím o tom celé roky, přiznala jsem otevřeně. Jen jsem potřebovala něco, co mě konečně dotlačí až přes okraj. To si mi včera dal, svým pokrouceným způsobem bych ti za to vlastně měla poděkovat. Nechala jsem ho sedět v troskách našeho manželství a vystoupala po schodech do pokoje pro hosty. Tu noc jsem poprvé po měsících spala hluboce a beze snu. Když jsem se druhý den ráno probudila, cítila jsem se lehčí, než kdy za poslední roky. Následující týdny byly směsicí praktických kroků a silných emocí. Našla jsem si byt v Germtownu, útulný jednopokojový, s velkými okny a malým balkonem, kde jsem na slunci mohla pěstovat bylinky. Najala jsem právničku, ráznou ženu jménem Petriša, která se specializovala na rozvody a nenechala si nic líbit. Začala jsem pomalu rozplétat svůj život od toho Brandonova, rozdělovat majetek i vzpomínky s klinickou přesností. Brandon nejdřív s rozvodem bojoval, odmítal uvěřit, že se to doopravdy děje. Ale jak se týdny měnily v měsíce, musel i on nakonec přijmout realitu. Naše manželství skončilo. Moje sestra Chloe pro mě byla v tom všem skálou. Pomáhala mi se stěhováním do nového bytu, nosila krabice i víno a vždycky byla připravená poslouchat, kdykoliv jsem potřebovala všechno znovu probírat. Nikdy mi neřekla, já ti to říkala, i když by na to po všech těch letech mlčení měla plné právo. Jsem na tebe pyšná, řekla mi jednoho večera, když jsme spolu seděli na mém novém balkoně a sledovali, jak zapadající slunce barví nešvilské panorama do zlaté a oranžové. Vím, že tohle nebylo jednoduché, ale zvládáš to s obrovskou důstojností. Ne vždycky se tak cítím, přiznala jsem. Někdy mám pocit, jako bych se úplně rozpadala. To je taky v pořádku, usmála se.
Rozpadnout se je někdy první krok k tomu dát se znovu dohromady. Tentokrát líp. Jak jsem se zabydlovala ve svém novém životě, začala jsem znovu objevovat části sebe, které jsem během manželství pohřbila. Začala jsem vstávat brzy ráno a běhat podél řeky. Něco, co jsem milovala na vysoké škole, ale přestala dělat poté, co si Brandon stěžoval na hluk brzkého vstávání. Přihlásila jsem se na keramiku o víkendech, nechala si ruce od hlíny a tvořila nedokonalé, ale krásné věci. Přijala jsem povýšení v práci, nad kterým jsem dřív váhala. Už jsem se nebála, že někoho zastíním. Jocelyn, která z rozvodu vyšla, byla silnější, sebejistější a víc sama sebou, než byla roky. Nejprve jsem ji nepoznávala. Byla to cizinka, která na mě zrcadlo hledělo jasnýma očima a pevným pohledem. Ale časem jsem si na ní začala vzpomínat. Taková jsem byla před Brandonem a taková jsem zase mohla být. S Gavinem jsme zůstali v kontaktu celé ty měsíce. Neposílal žádná velká gesta ani velkolepé sliby. Prostě se objevoval pravidelně a laskavě a svým chováním dokazoval, že ne všichni muži vnímají moji nezávislost jako hrozbu. Asi 3 měsíce poté, co byl náš rozvod oficiálně uzavřený, jsem v pátek večer seděla ve svém bytě, sama večeřela a cítila se s tím naprosto spokojeně, když se ozvalo zaklepání na dveře. Otevřela jsem a uviděla Gavina, jak tam stojí s papírovou taškou z mojí oblíbené thajské restaurace o pár domů dál po ulici. Říkal jsem si, že by se ti dneska večer mohla hodit společnost, prohlásil trochu nesměle, a taky nějaký pad thai. Zasmála jsem se a ustoupila, abych ho pustila dovnitř. Jedli jsme na gauči, sledovali dokument o architektuře, který mi už delší dobu chtěl pustit, a mluvili o všem a o ničem. Bylo to snadné, pohodlné, bez všech těch nášlapných min, na které jsem si v rozhovorech kdysi zvykla. Můžu se tě na něco zeptat? Ozval se, když doběhly závěrečné titulky. Samozřejmě. Tu noc na grilování, když jsem se tě zeptal, v kolik si pro tebe můžu přijít, byl jsem v podstatě přesvědčený, že řekneš ne, nebo že to přejdeš smíchem, nebo že si najdeš nějakou výmluvu. Když si řekla v 7 a prostě si odešla, myslím, že jsem asi tak minutu nedýchal. Usmála jsem se a ten okamžik si jasně vybavila. Překvapila jsem sama sebe, přiznala jsem. Myslím, že ve mně prostě něco prasklo. Léta polikání vlastních pocitů, přijímání zacházení, které jsem nikdy přijímat neměla. Všechno se to zlomilo v tom jediném momentu. Tvoje nabídka mi dala únikovou cestu, o které jsem ani nevěděla, že ji hledám. Jsem rád, řekl prostě. Ne z toho, že tvoje manželství bylo špatné. To mě upřímně mrzí. Ale jsem rád, že jsi z něj našla cestu ven a jsem rád, že jsem mohl být malou součástí toho všeho. Natáhla jsem se a jemně vzala jeho ruku do své. Byl jsi víc než malá součást. Ukázal si mi, jak vypadá respekt v praxi. Připomněl si mi, že si zasloužím, aby si mě někdo vážil. To má větší význam, než si dovedeš představit. Stiskl mi ruku. Ať už je to cokoliv platné, nikdy jsem tě neviděl tak, jak tě popisoval tvůj manžel. Vždycky jsem v tobě viděl ženu, která je příliš zářivá na to, aby se nechala sevřít cizími omezeními. Ženu, která si zaslouží, aby byla oslavovaná, ne zmenšovaná. Seděli jsme tam v pohodlném tichu, zatímco nešvilská noc jemně zářila skrz moje okna. Nevěděla jsem, co nás čeká. Jestli se z toho přátelství stane něco víc, nebo zůstane přesně takové, jaké bylo. Ale jednu věc jsem věděla jistě. Vybrala jsem si sama sebe. A tahle volba mě dovedla až sem, k tomuhle okamžiku klidu a možností. Asi půl roku po rozvodu se ke mně donesly zprávy o Brandonovi po sousedské šeptandě. Manžel mojí sestry to slyšel od někoho, kdo s ním pracoval ve firmě. Poté, co se náš rozchod stal veřejně známou věcí, utrpěla Brandonova pověst pořádnou ránu. Příběh o grilování se rozšířil, jak to v semknutých komunitách bývá, a lidé na něj začali pohlížet jinak. Ta okouzlující tvář obchodního zástupce, kterou si léta pečlivě budoval, se začala drolit, jakmile si víc a víc lidí uvědomovalo, že se pod povrchem skrývá něco ošklivého.
Byl přehlédnutý při povýšení, o které přišel ve prospěch mladšího kolegy, kterého vždycky shazoval jako méně schopného. Jeho obchodní výsledky dramaticky klesly, jak klienti začali vnímat jeho čím dál hořčejší a nepřátelštější přístup. Nakonec, asi 5 měsíců po našem rozvodu, ho Strävala Group úplně propustili. Firma to oficiálně zdůvodnila nedostatečnými výsledky, ale všichni věděli, jaký je pravý důvod. Stal se toxickým člověkem, se kterým nikdo nechtěl pracovat. Dozvěděla jsem se také, že se pokoušel znovu začít randit, s předvídatelně katastrofálními výsledky. Rozkřiklo se, jak se choval ke své ženě a žádná z nezadaných žen v jeho okruhu s ním nechtěla nic mít. Zřejmě trávil většinu večerů sám v domě, který jsme kdysi sdíleli a který si sotva mohl sám finančně dovolit udržovat. Ironie v tom, že nakonec skončil izolovaný a osamělý po všech těch letech, kdy takhle nechával cítit mě v našem manželství, mi rozhodně neunikla. Necítila jsem ale zadostiučinění. Necítila jsem vítězství ani triumf. Převládal spíš smutek. Smutek nad tím, že to muselo dojít až k veřejnému ponížení a profesním následkům, aby se Brandon vůbec musel podívat pravdě o sobě do očí. Smutek z toho, že se možná nikdy doopravdy nepoučí z lekcí, které mu život tak hlasitě předkládá. Smutek nad 7 lety, které jsem strávila s mužem, jenž nikdy nebyl schopný mě doopravdy vidět, ale zároveň jsem cítila svobodu. Cokoliv se teď stane s Brandonem, je jeho cesta, ne moje. Já svou část udělala tím, že jsem nakonec odešla. Co se týče Gavina, mezi námi se všechno dál vyvíjelo pomalu a přirozeně. V den 1. výročí onoho osudového grilování jsme už byli oficiálně pár. Nikdy na mě netlačil, nikdy se nesnažil předběhnout mě v tom, jak náš vztah pojmenovat. Prostě zůstával přítomný, trpělivý a laskavý a den za dnem dokazoval, že partnerství může být zdrojem síly, ne zmenšování. Jednoho letního večera jsme se znovu ocitli u mojí sestry doma. Další grilování, další setkání rodiny a přátel. Když jsem stála u piknikového stolu a sledovala, jak si Gavin povídá s manželem mojí sestry a pomáhá obracet burgery na grilu, ucítila jsem vedle sebe něčí přítomnost. Vypadáš šťastně, poznamenala Chloe a podala mi sklenici limonády. Jsem šťastná, odpověděla jsem a myslela to beze zbytku. Ten chlap támhle, kývla směrem ke Gavinovi. Dívá se na tebe, jako bys mu pověsila na nebe měsíc. Díky němu mám pocit, že jsem to opravdu dokázala, usmála jsem se. Chloe se na mě hřevě usmála. Takhle to má vypadat. Pomyslela jsem na cestu, která mě sem dovedla. Na roky, kdy jsem se zmenšovala. Na ten vtip, který ve mně něco definitivně zlomil. Na děs a vzrušení z toho, že jsem přijala tu schůzku. Na konfrontaci v restauraci. Na rozvod. Na znovu budování. To všechno mě dovedlo k tomuhle okamžiku. Stála jsem na sestřině zahradě, letní slunce mě hřálo do tváře a přede mnou se rozprostírala budoucnost plná možností. Gavin se na mě z druhé strany zahrady podíval a usmál se. Ten jeho vřelý, opravdový úsměv, ze kterého mi srdce dodnes poskočilo. Usmála jsem se na něj zpátky. Za uplynulý rok jsem se naučila něco důležitého. Přijetí té schůzky vlastně nikdy nebylo doopravdy o Gavinovi. Bylo o mně. O tom, že jsem po letech konečně zvolila sama sebe, místo abych pořád dokola volila cizí pohodlí na úkor vlastního dobra. O tom, že jsem si vzpomněla, že si zasloužím respekt, laskavost a lásku, která není podmíněná a napsaná drobným písmem někde dole pod čarou. Brandonův pád byl plně jeho vlastním dílem. Jeho krutost, jeho potřeba zmenšovat ostatní, aby se sám cítil velký, jeho neschopnost ocenit, co má, dokud o to nepřišel na dobro. Pořád ještě zápasil s tím, aby svůj život znovu poskládal. Pořád sám v tom prázdném domě. Pořád čelil následkům toho, že se k lidem choval jako k majetku, ne jako k partnerům. Mezitím jsem já z trosek toho, co zničil, postavila něco nového a krásného. Ta msta, pokud se to tak dá nazvat, byla prostá. Žít dobře. Brandon se mě snažil zmenšit, vyměnit mě, jako bych byla nic.
A místo toho jsem právě ten okamžik použila k tomu, abych si vzala zpět všechno, co mi vzal. Moji sebedůvěru, moje ambice, můj pocit vlastní hodnoty, víru, že si zasloužím štěstí a lásku. Když se na to všechno dívám zpětně, uvědomuji si, že přijetí té schůzky v 7 večer byl první krok k životu, který jsem měla vždycky žít. Nebyl to krok z touhy po pomstě nebo proto, abych mu něco dokázala. Byl to krok směrem k člověku, kterým jsem vždycky měla být. A od té doby jsem se ani jedinkrát neohlédla.